Dobře, pojď, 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 pojď ještě. Další na trati je Daniela Adamcová z DH Pržno. Stanice výzdové jednotky. Tak, roztoč to a pojď, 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 pojď! Před sebou, pojď! Pěkně to máš, pojď! Před sebou! Nebuď tak rychlá! Zaber, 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 zaber! Super, a pojď! Pojď ještě jednou. Pojď, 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 na nohách to zvedej, nezadama, na nohách, pojď. Pojď, zavej, pojď ale. Pojď, pojď. Na nohách to zvedej, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Dobrý, a pojď pěkně. Jeď, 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 zaber, zaber, zaber. Přidej. Pojď, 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 pojď. Momentální čas 2 minuty 58. Daniela Adamcová, výsledný čas 3 minuty 29.40.